Jako první vstoupili do olympijských soutěží hokejisté, kteří musí odehrát ještě tu kvalifikační soutěž pro ten hlavní velký turnaj století. My se díváme na utkání té první skupiny, v němž nastoupil Kazachstán v bílém a Itálie. Bylo to utkání, které bylo takovou velkou hokejovou houpačkou a nakonec se ukázalo, jak důležité mohou být v tomto turnaji využité přesilovky. Hned v úvodu se pokusili zatlačit soupeře Italové, ale střelu Nardelli nakonec kryl brankář Jeremiev. Byl to právě italský hráč číslem 7, který potom byl vyloučen za nedovolené bránění a Kazachstánci využili hned svoji první přesilovou hru. Přihrával Zavialov a Tregubov prostřelil italského golmana. Mike Anthony Rossati v italské brance neměl na tu tvrdou a přesnou ránu. V Italii Tregubova nejmenší nárok. Takhle Šiljakov našel Zavialova. Ten přihrál před branku Tregubovovi a Kazachstán vedl nad Itálií 1-0. Byla to první využitá přesilovka v utkání. Italové, které vede hlavní trenér Adolfo Insam, na druhé straně trenér Boris Alexandrov, tak Italové nepotřebovali na odpověď ani celou minutu. Orlando vyhrál v hazování a Bruno Carillo vlastně bleskově odpověděl a trefil mezeru mezi betony brankáře v Italii Jeremieva. Aby byl italský obrat v utkání završen, tak za další minutu 20 chyboval při rozehrávce Pšiljakov. Felicetti si narazil s Filiucim a Itálie vedla v polovině 15. minuty 2-1. Kvalifikační turnaj je rozdělen do dvou skupin a vždy pouze vítěz postupuje do toho turné století do souboje s šestkou nejlepších týmů, která se vlastně zapojí do bojů až ve druhé části olympijského turnaje. A právě tato první skupina, ve které kromě Itálie a Kazachstánu ještě Slovensko a Rakousko, se zdá být hodně nabitá. Ještě 5 vteřin před koncem úvodní části měli Italové svoji výhodu přesilové hry a Carillo tečoval střelu Nardelli od modré čáry, takže i Italové využili svoji přesilovou hru a do kabin šli s dvougólovým náskokem. Do druhé třetiny nastoupili Kazaši s změnou na postu brankaře, místo Jeremieva nastoupil Šimin a také s výrazně agresivnějším přístupem ke hře. V šesté minutě byl faulován jeden z hráčů Kazachstánu, ale ještě dříve, než hlavní rozhodčí stačil vyloučit Stefana Filiuciho, tak Borodulin prostřelil vše, co mu stálo v cestě, poté, kdy se o to tež neúspěšně pokoušel Glovacký. Kazachstán se vrátil zpátky do zápasu. Tady je pohotová střela, kterou vypálil Michail Borodulin. To byl také jediný gól druhé třetiny, ale
obraz hry už jasně svědčil o převaze Kazachstánu. Tu nakonec hned v úvodu závěrečné části potvrdil i Dudarev, který zůstal nepokrytý před italskou brankou a dorazil střelu Savinkova. Italská lavička, která mluví převážně anglicky, byla hodně rozladěna. Po odehraných 42 minutách tedy bylo znovu srovnáno na 3-3, jenomže Kazachstán už v tu chvíli měl výraznou převahu na hřišti a hra byla především přesunutá před Mikea Rosatiho. Další přesilová hra Kazachstánu a další využitá přesilovka, to je 8. minuta závěrečné části. Borodulin svojí druhou brankou po přihrávce Koreškova znovu obrátil vývoj utkání. Kazachstán v tu chvíli vedl 4-3. Kazaši se zjevně rozehrávali a úvod utkání způsobili nepříliš sehraným dojmem, ale během 60 minut se všechno zlepšilo. Nakonec na závěrečný 5-3 pro Kazachstán upravil necelé 4 minuty před koncem Kamence, poté, kdy mu ve vlastním oslabení perfektně připravil Dudarev gólovou příležitost. Kazachstán tedy zvítězil ve svém úvodním utkání a určitě si připsal velice cenné 2 body. Druhé utkání této skupiny se odehrálo ve stejném čase v Aquavingu, tedy v hale pojmenovaném Vodní křídlo. Bylo to utkání Slovensko-Rakousko. Docela slušná návštěva sledovala tento souboj, ve kterém Jánu Štěrbákovi, slovenskému kouči, chyběli Pokalovič a Bača, dva obránci, které vůbec nezapsal na soupisku, zatímco Cígar, Daňo a Kolník nastoupili i hned po rychloléčbě virové chřipky. Rakouský trenér, přesněji řečeno Kanaďan v rakouských službách, Ron Kennedy, naordinoval svému týmu velice důsledné bránění středního pásma a tahle taktika dělala Slovákům od začátku veliké problémy. Slováci nastoupili se 4 útoky, ale ve třetí třetině už střídali pouze kompletní 3 pětky a na některých hráčích, především na těch 3 útočnících klíčových, o kterých jsem hovořil, na Cígerovi, Daňovi a Kolníkovi bylo znát vyčerpání po té nepříjemné nemoci, která nepustila ani 2 obránce Pukaloviče a Baču a trochu rozvrátila obrané řady v tom slovenském plánu. Na úvodní utkání zimních olympijských her. Slováci přesto měli od začátku převahu, ale současně i trochu smůlu. Střelu Sekeráše kryl brankář Dalpias, který dostal přednost trochu překvapivě před oběma dalšími rakouskými golmany a odehrál velice dobré utkání. Na druhé straně Igor Murín se konečně stal slovenskou jedničkou a potvrdil svůj post právě v tomto zápase. Tady je první gólová akce utkání. Obránce Ulrich využil nepřesnosti ve slovenském rozjezdu útoku, přihrál Dominiku Lavoajovi a ten pod s obráncem Sekerášem otevřel skóre utkání. Lubomír Sekeráš zvedl brusly a právě pod touto zdviženou botou slovenského obránce pálil Lavoa. Murín tu střelu dobře neviděl, prošla mu mezi betony. V 8. minutě vedli Rakušané zásluhou tohoto muže 1-0. Slováci vyhráli první třetinu na střeli 17-3. Měli obrovské šance tuto Haščák, ale rakouskou branku nemohli trefit v potřebném směru. Jan Štěrbák ještě zůstával klidný. Slováci měli i výhodu přesilové hry. Znovu tam byl Petrovický a také Sekeráš, který odehrál tradičně opět více než polovinu utkání. Nebylo to nic platné. Tady je
druhá třetina a... Ne, to jsme ještě v první třetině a tyč, kterou střelí Ján Varholík. Slováci měli skutečně střeleckou smůlu v tomhle zápase. Celkem třikrát oprášili tyčku, dal Piasovi branky. Dvakrát to byl Sekráš, jednou Varholík. Po první třetině vedli Rakušané 1-0. Na začátku druhé udělal Mosnár takovouhle chybu v rozehrávce a Pertáler ji využil. Ve 24. minutě vedlo Rakousko nad Slovenskem 2-0 a v tu chvíli, jak po utkání přiznal slovenský trenér Štěrbák, bylo mužstvu nejhůř. Mosnárovi nepřesné rozehrávce se přimotal právě Pertáler a od Šadena převzal kotouč. Šaden vypálil, Murín pouze vyrazil, Pertáler měl jednoduchou pozici 2-0 pro Rakousko. Zvrat v utkání přinesla 27. minuta, kdy na modré čáře trefil obránce Ulrich Ciegera a slovenský kapitán proměnil sólový nájezd a zbavil slovenský tým určité počáteční nervozity, zejména spoluhráče, kteří nebyli zvyklí na atmosféru her, na důležitost utkání. Ciegera perfektně zakončil svůj break a ve 27. minutě snížil na 2-1. V polovině utkání pálí v přesilovce Lubomír Sekeráš a je vyrovnáno 2-2. Přihrávali Konček a Petrovický. Branka byla připsána dohlížejícímu Robertovi Petrovickému. To byl také, jak se později ukázal, poslední velký moment zápasu. Lubomír Sekeráš ještě nastřelil tyčku, tady je šance Petrovického, který patřil k nejaktivnějším mužům zápasu. 2-2 po dvou třetinách a mohutný finish Slováků v části závěrečné, který ovšem vyzněl na plano. Znovu Petrovický v šanci, faulovaný Wildonem. Slováci hráli přesilovku. Rakušané měli daleko méně šancí, přece jenom trochu otevřeli hru, ale slovenským možnostem se nemohli vyrovnat. 3 minuty před koncem měl Ciegar znovu sám na Dalpiase a v tomto rozhodujícím momentu celého utkání neproměnil. Tohle je poslední možnost Rakušanů k přesilovce při vyloučení Haščáka, velice přísném. Finský rozhodčí Hajanen vyloučil Haščáka za to seknutí, možná jste to viděli, a to už jsou opravdu poslední vteřiny tohoto utkání a poslední střely. Sekeráš 5 minut před koncem trefil tyč, 3 minuty před koncem tu akci jste viděli. Zdeno Ciegar neproměnil solový nájezd. A tak Slováci remizovali s Rakouskem 2-2. V dalším utkání je čeká vítěz prvního zápasu této skupiny, Kazachstán. A také Italové, ti už zítra. Své úvodní zápasy rozehrála i druhá skupina, a to k velké radosti zaplněné haly Big Head, protože v té druhé skupině jsou domácí miláčci, tedy Japonsko. My jsme měli na ledě také prvního českého aktivního účastníka olympijských her, protože tohle utkání na čáře řídil český rozhodčí pan Václav Český, který byl v čárové dvojici spolu s Rudolfem Laufem ze Slovenska, jako hlavní byl Američan Adam. Tato trojice tedy řídila utkání Japonsko-Německo. Japonci před olympijskými hrami měli velké ambice, stále nahlas hovoří o tom, že chtějí postoupit ze skupiny a rozhodně by pro ně nemělo být konečnou ani čtvrtfinále, i když to jsou hodně, hodně odvážná slova. Japonci však pro tento svůj cíl a pro to, aby uspěli na domácích hrách, dělají maximum, vždyť angažovali jako generálního manažera svého týmu
jednu z velkých postav světového hokeje, Kanaďana Davea Kinga, který sice je tedy oficiálně v roli generálního manažera, i když hlavním trenérem je Björn Kinding, tak byl to právě Dave King, který nejvíce rozděloval pokyny na střídačce a nejvíce řídil svůj tým. Na druhé straně také kanadský trenér George Kingston, rovněž coach, který má zkušenosti s kanadskými olympijskými výběry, ten už nějakou tu dobu stojí na střídačce Německa. Domácí hokejisté vstoupili do tohoto zápasu velice aktivně a velice ambiciozně. Vítě hnalo 10 000 diváků, kteří každou střelu oceňovali frenetickým pokřikem. Takhle hned na začátku měl velkou šanci Fujita. Potom se v oslabení řítil vpřed a nastřelil tyč. Takže to byl právě tenhle hokejista, který měl nejvíce příležitostí v úvodu, Kiyoshi Fujita. Němci vstoupili do zápasu mnohem opatrněji, takhle museli zastavovat průnik domácího kapitána Sakaje. Japonci mají ve svém výběru celou řadu hráčů, kteří se narodili mimo ostrov vycházejícího slunce. V japonské sestavě je celá řada Kanaďanů, také jeden rodilý Švéd, ale všichni už mají japonské občanství a jenom křestní jména prozrazují místa narození. Také Němci měli šance, tohle byl Hecht, který v 16. minutě vyrazil na brankáře Shinichi Iwasakiho. Ale japonský golman zřejmě před zápasem dobře začaroval svoji branku, protože Němci se na ní marně snažili střílet. První třetina tady skončila bez branek 0-0 a diváci aplaudovali svým miláčkům. Jan Benda, který je v německém výběru, naopak jenom zadumaně hleděl směrem k japonské straně hřiště. Ve druhé třetině už se přeci jen naplno projevila ta větší vyhranost Němců, jejich větší zkušenosti a určitě i větší hokejová kvalita. Jenomže trenér George Kingston nemohl být spokojen s proměňováním příležitostí. Brankář Shinichi Iwasaki totiž likvidoval všechny útoky. Tohle byla střela Stefana Ustorfa v přesilovce. V 15. minutě při další přesilové hře předvedl Iwasaki i ukázkový semafor. Jenomže jak už to bývá, když lidské čáry působí, tak většinou mívají omezenou dobu platnosti. Tak to bylo i s začarovanou brankou Shinichiho Iwasakiho, protože sám tento japonský gólman, tady je Dave King, který je na japonské lavice od toho, aby vynesl tuto zemi k výšinám. Japonský gólman sám na všechno nestačil a tak se Němci přeci jen dočkali v 18. minutě druhé třetiny. Hecht vystřel, zasáhl rameno japonského brankaře, jenomže od něj se kotouč přeci jen převalil za jeho záda. Iwasaki byl tedy poprvé překonán. To bylo také všechno ve druhé části hry. Němci vedli 1-0 a vypadalo to, že vzhledem k té velké převaze by pro ně závěr zápasu měl být jednoduchý. Jenomže Japonci se znovu zepjali k úderu a ve čtvrté minutě Sugisawa Bruce dorazil Otomovu střelu. Rozhodčí Eden potom sáhl poprvé na olympijském turnaji k telefonnímu sluchátku a zavolal videorozhodčího. Po chvilce nervozity mohla hala po druhé propuknout ve velký jásot, protože branka byla uznána a Japonci
vstřelili svůj první gól na olympijském turnaji a vyrovnali v úvodu třetí třetiny na 1-1. Jenomže přeci jenom Němci dokázali přetlačit japonskou obranu ve 12. minutě závěrečné části. To byl Kunce, tedy rodák českého Šumperka, který znovu vrátil vedení na německou stranu. A za další 4 minuty to byl Jan Benda, tedy syn českých rodičů, který definitivně rozhodl o osudu zápasu po přihrávce McKaye. Japoncům tedy ani nadšený výkon nestačil na to, aby porazili hokejově vyspělejší Německo. Němci zvítězili 3-1 a připsali si první dva body v turnaji. A znovu je tu druhé utkání této skupiny, znovu v Aquavingu, tedy v hale Vodní křídlo. Francouzi se potkali s mužstvem Běloruska, které znovu potvrzovalo svůj veliký postup mezi světovou špičku. Viděli jsme brankáře Běloruska Andreje Mezina, za Francii chytal Chris Ue. Bělorusové jsou v červených dresech, Francie v bílých. Mužstvo galského kohouta převzal americký trenér Herb Brooks, tvůrce zlatého zázraku z Lake Placid, ale jeho mužstvu zbyla z toho senzačního vítězství Spojených států amerických na zimních olympijských hrách v roce 1980 pouze tvrdost. První příležitost Andrejevského, běloruského kapitána, likvidoval Serge Poudrier pouze faulem. Francouzi hráli příliš nečistě hned od začátku a dvakrát v prvních 5 minutách museli čelit přesilovce Bělorusů, kteří byli také od první minuty tvořivější a velice rychle ztratili nervozitu z mezinárodního ledu první kategorie. I když, co se kvality ledu týče, pak to v té druhé hokejové hale nebylo právě nejslavnější první hrací den. Francouzi drželi zápas vyrovnaný od začátku, opláceli útok útokem, tvrdost tvrdostí, ale stylově to byl skutečně střed dvou zcela odlišných přístupů k hokeji. Kanadské pojetí v podání Francouzů naráželo na evropskou tvořivost a vynalezavost, kterou do utkání vkládali Bělorusové. Tohle je první golová akce zápasu, kdy Viktor Karačun využil nepříliš jistého zákroku Chrise Ueta a docela pohodlně v 16. minutě otevřel skóre zápasu. Anatolij Varivončik, trenér běloruského týmu, byl spokojen s důsledným dojetím toho kotouče a především s důležitým prvním gólem, který trochu změnil ten vyrovnaný zápas. V první třetině byl poměr střel na branku 8-7 příznivější pro Francii. První třetinu tedy vyhrálo mužstvo v červeném, mužstvo Běloruska nad Francií 1-0. Oba celky předváděly velice atraktivní hokej znovu před velice solidní návštěvou v té záložní nebo v té druhé menší hokejové hale. Ve druhé třetině už francouzská obrana ztrácela půdu pod nohama a běloruský útok se prosazoval čím dál tím častěji a blíž do větších šancí před brankáře Ueta. Tuto šanci měl Andrej Kovaljov.
Oba brankáři patřili k ozdobám utkání, které se ovšem v té druhé polovině trochu přiostřovalo. Zejména Francouzi začali oplácet některé ostřejší zákroky ještě peprnějšími zásahy holí do obličeje, rukavicemi na vršek těla soupeře. A hlavní rozhodčí utkání, Kanaďan Brett Mayer, samozřejmě trestal. Ve 39. minutě sílící nápor běloruského týmu dokonal Vadim Bekbulatov, který doslova dotlačil za brankovou čáru druhý úspěch běloruského mužstva. K velké radosti kolegů sportovců, kteří v hojném počtu přišli povzbudit mužstvo Anatolie Varivončika při jeho úvodním utkání v Aquavingu. Znovu rozhodl důraz v těsné blízkosti francouzské branky. Přímo v brankovišti se prosadil Vadim Bekbulatov, vysokoškolák, který umí francouzsky, takže si se svými soupeři mohl i popovídat. Druhou třetinu vyhrálo Bělorusko také 1-0 a celkově šlo do závěrečné části s dvoubrankovým vedením. Ve třetí třetině ztratila Francie disciplínu a to byl rozhodující moment závěrečné části, protože v početním oslabení se těžko stahuje dvoubranková ztráta. Ve 48. minutě potrestal nedbalky francouzské obrany Alexej Kaljužny, 20-letý mladík a velká naděje běloruského hokeje, momentálně ve službách moskevského Dynama, takže jsme ho viděli i u nás v rámci Evropské ligy. Alexej Kaljužny prakticky rozhodl zápas. Po přihrávce Antoněnka a Karačuna zvýšil na 3-0. V závěru hráli Bělorusové přesilovku a Aleksandr Andrijevský, metrákový kapitán, přihrál tak, že buď Lemoine si dal vlastní gól, francouzský obránce, anebo Skabelka dorážel. Tento záběr více napovídá, že skutečně Skabelka stanovil konečné skóre tohoto utkání. Bělorusko potvrdilo velký den bývalých zemí Sovětského svazu a porazilo Francii 4-0. V hale Big Head pokračoval hokejový turnaj mužů. Ve skupině A seděly dramatické věci. Začneme utkáním Rakousko-Kazachstán. Ve 33. vteřině otevřel skóre tohoto zápasu Gerhard Pušnik a Rakušané byli odhodláni pokračovat v překvapujících výkonech na olympijském turnaji. Pušníkovi skvěle přihrál Nešajn. Kazaši byli po tom úvodním velmi dobrém výkonu a vítězství nad Itálií 5-3 favoritem zápasu. V 8. minutě také vyrovnali. Po akci Zavialova skóroval Andrej Pčeljakov. A rozhoupala se houpačka tohoto neuvěřitelného zápasu. Ve 14. minutě Konstantin Šafranov trochu se štěstím, ale vzhledem k obrazu hry v první třetině zaslouženě získal Kazachstánu vedení 2-1. V 16. minutě ale chybovali Kazaši v rozehrávce a Dominik Lavoie, který tady hraje ve velké pohodě, dal vůbec první gól olympijského turnaje, vyrovnal na 2-2, tak skončila i první třetina a Lavoie se stal jedním z hrdinů tohoto zápasu. Přidal později ještě jednu branku a celkem se prezentoval 10 střelami. Po první třetině byl stav nerozhodný 2-2. V polovině zápasu hráli Rakušané přesilovku a zahájili další obrátku utkání. Andreas Pušnik, pro změnu klíčový muž tohoto zápasu na rakouské straně, získal vedení, které potom Dominik Lavoie svým druhým gólem, který už jsem předeslal, zvýraznil na 4-2 a to byla skutečně šokující sprcha pro favorizované Kazachy. Ti si poradili a znovu potvrdili, že umějí závěry třetin. 14 vteřin před druhou sirénou, kdy snížil Konstantin Šafranov,
který dopravil do sítě střelu Zemljanova. Rakousko sice vyhrálo druhou třetinu 2-1, ale Kazachstán byl motivován tím závěrečným golem do šatny a hned ve třetí třetině zahájil náporem. Ovšem až v 54. minutě vyrovnal Andrej Sokolov. Znovu u toho gólu byl Šafranov jako přihrávající hráč. Bylo vyrovnáno 4-4. Ohlášeny poslední dvě minuty zápasu a Alexandr Koreškov ujíždí rakouské obraně a dává gól na 4-5. Senzační, ale ještě ne poslední zvrat tohoto utkání. V tu chvíli Kazachstán byl samozřejmě výrazně nahoře i z hlediska tabulky této A skupiny. Jenomže ještě v té samé minutě, přesně minutu a 9 vteřin před koncem, vyrovnal Andreas Pušnik. Tu golovou akci znovu střelou založil Dominik Lavois a tak utkání skončilo po všech velikých převratech nerozhodně 5-5. Tento výsledek povzbudil Slováky před zápasem s Itálií. Slovensko nechalo stále mimo soupisku dva obránce, Baču a Pukaloviče, protože počítá s Vondrou a Švehlou, dvěma poslami z NHL pro rozhodující zápas s Kazachstánem. V 7. minutě rozepsal svůj velký zápas Vlastimil Plavucha, který překvapil italského brankáře Brunetu a získal Slovensku vedení. Plavucha hrál svůj 101. reprezentační zápas a druhou stovku svých startů v národním týmu zahájil skutečně mimořádným výkonem a konečně potvrdil, že patří mezi nejlepší slovenské střelce i na mezinárodním ledě. Italové hráli skvěle přesilovky, z té první vyrovnal Stefan Filiuci v 9. minutě po přihrávce Leo Insama. Filiuci trefil přesně roh, který nestačil brankář Murin pokrýt svou lapačkou. Také ve 12. minutě hráli Italové přesilovku ve chvíli, kdy už se vyloučený slovenský hráč vrátil na led, trefil přesně Feličety. Brankářovi Murinovi v tu chvíli nepříjemně clonil dotírající manci, takže první třetinu vyhráli Italové 2-1. Navíc Slovensko ztratilo od toho Hašťáka, který odstoupil s poraněným kolenem a dokonce stále nebylo vyvráceno podezření na zranění menisku, které by Hašťáka vyřadilo až do konce turnaje. Ve druhé třetině se hráli Slováci rozhodující pasáž hned v úvodu. Po vynikajících přihrávkách se dostal ke kotouči Vlastimil Plavucha, volnil ho Josef Daňo a vyrovnal na 2-2. To bylo ve 22. minutě. Uběhlo 37 vteřin a další nedorozumění v italské obraně. Chybu udělal Insam. Pardavý odslonil zbytek obrany a Robert Petrovický obrátil výsledek. 3-2 pro Slovensko. A za další minutu a 36 vteřin Slovensko vedlo už o dvě branky. Po přihrávkách Cígera a především Sekeráše měl Plavucha jednoduchou úlohu a dokončil svůj hat-trick. 4-2 pro Slovensko, rozhodující obrat zápasu zosnovali Slováci během 2 minut a 13 vteřin. Vlastimil Plavucha dal 3 branky v tomto důležitém utkání. V poslední minutě ovšem Slováci přistoupili trochu lehkovážně k obraně, k obranným povinnostem a vytrestal je Kitarony, který nachytal poprvé a naposled brankáře Burína. Po utkání následovala drobná roztržka, Italové přitvrdili směrem ke konci zápasu. Po této ráně, která byla pro Slováky dostatečnou výstrahou, už si svěřenci tohoto muže Jana Štěrbáka dávali na obranné povinnosti pozor. 3-4 po dvou třetinách. V závěrečné třetině kuriozní situace. Petrovický je faulován, dostává se do branky, do ní zároveň přilétl i kotouč. Rozhodčí Andersson, švédský sudí, branku nejprve uznal, ale v zápětí nepochopitelně, aniž by přesně bylo jasné, proč odvolal. Petrovický byl do brankoviště vtažen hráčem Itálie a podle pravidel tedy branka platit měla. Slováci v závěrečných vteřinách ubránili i tento těsný náskok, vyhráli nad Itálií 4-3, ale v rozhodujícím duelu s Kazachstánem musí zvítězit. Trenér Běloruska Anatolij Varivonščík a německý trenér George Kingston velmi dobře věděli, že právě souboj těchto dvou zemí, tedy Německa v černém a Běloruska, bude rozhodovat o postupujícím z
kvalifikační skupiny B do hlavního olympijského turnaje. Bělorusové se na utkání soustředili a připravili lépe než Němci. Hned od počátku měli jednoznačně navrh a po téhle chybě v rozehrávce v 9. minutě otevřel skóre Antoněnko. Takhle obránce Stas vystihl nepřesnou rozehrávku německého týmu a pro Olega Antoněnka už nebyl Klaus Merk žádnou překážkou. Druhá běloruská trefa přišla v přesilovce, když na modré čáře napřáhl Ruslan Salej. A sny německého týmu a plány George Kingstona na utkání s nejlepšími týmy světa začaly pomalu brát za své. Němci se ještě snažili vrátit do utkání. Pomohla jim dvojnásobná přesilovka, její první část využil veterán německého týmu a kapitán 35-letý Didi Hegen. Dieter Hegen, který se jako poslední německý hráč stal v roce 1992 nejlepším střelcem Bundesligy, dokázal svůj čich na góly, ale na vynikající Bělorusy to nestačilo. Když Skabelka prostřelil Klause Merka, vedli Bělorusové už 5-2. Nakonec běloruský tým bez problémů uhájil vítězství. Bělorusko porazilo Německo krutým, ale zaslouženým výsledkem 8-2. No a zatímco brankář Mězin oslavoval, na druhé straně byl Merk hodně smutný. Rovněž v hlavní hokejové hale, v hale Big Head, se hrálo i druhé utkání skupiny B. Japonci v případě vítězství ještě měli alespoň teoretickou šanci na to, aby postoupili do finálového turnaje. Museli by tedy porazit Francii a navíc také zvítězit v dalším zápase nad Běloruskem. V japonské brance tentokrát nastoupil Dusty Imu, tedy brankář s kanadskými předky. Zápas sledovali i příslušníci císařské rodiny a utkání to bylo nesmírně vyrovnané. Francouzi se poprvé prosadili těsně po skončení své přesilovky. Japonci, samozřejmě. Fujita takhle našel skulinku mezi betony François Gravela. Jenomže poté byl vyloučen za zbytečný a velice hrubý faul. Francouz Dubé dostal jako první muž na olympijském turnaji 5 minut plus do konce utkání. Avšak přesilovka přinesla výhodu právě Francii. Našlápl si bozón a Francie srovnala. To byla 15. minuta. Prince Hiro i princezna Masako si mohli znovu zajásat ještě v téže přesilové hře. To byl Kuwabara, který po přihrávce Sugisavy vrátil Japonsku nejenom vedení, ale i naději na finálovou skupinu. První třetinu tedy Japonci vyhráli 2-1. Jenže ve druhé části přišla zpětná přihrávka. Mortas našel Barána a Stefan Barán znovu srovnal. Rozhodnutí přinesla nakonec třetina závěrečná. Christian Puže takhle přehodil japonského brankaře v závěrečné hře bez gólmana. Potom Japonci znovu inkasovali a tak nakonec podlehli Francii 2-5. První stupeň hokejového turnaje skončil v hlách Aquavink a Big Head. Ve vodním křídle hráli Slováci o všechno, museli porazit Kazachstán, aby mohli pomýšlet na postup mezi 8 elitních celků turnaje století.
šesté minutě připravil Josef Daňo už čtvrtý gól na turnaji pro Vlastimila Plavuchu. Slováci byli posíleni o dva hráče z NHL, kteří se den před utkáním dostavili do dějiště her a dopoledne už stihli s mužstvem první rozbruslení. To byli Petr Bondra a Robert Švehla. Oba byli platnými hráči tohoto důležitého utkání, především Petr Bondra. V desáté minutě ovšem využil Kazachstán svou první přesilovku dorážkou Jevgenie Koreškova. Útok bratří Koreškovů se Šafranovem se ukázal být klíčovou zbraní trenéra Borise Alexandrova. První třetina skončila nerozhodně 1-1. Ve druhé dali Slováci branku na 2-1 a bránili tento těsný náskok. Nevyužili ale spoustu dalších šancí a tak se dostali do zápletky závěrečné části, kdy museli dohánět náskok soupeře a za stavu 3-3 dvě minuty před koncem chystali rozhodující nápor, jenomže ujel Alexandr Koreškov v té útočně naladěné obraně a rozhodl zápas. V čase 58:39 rozhodl Alexandr Koreškov o vítězství Kazachstánu 4-3. Trenér Boris Alexandrov vyhlásil tento zápas za nejlepší v historii Kazachstánu. V každém případě Kazaši postupují mezi 8 nejlepších celků turnaje po této velice důležité výhře. Pět dalších útočníků Slovenska sledovalo zápas z tribuny, ale utkání o deváté místo nemůže nastoupit. A tak se tato pětice vrátí po jediném tréninku se slovenským národním týmem zpátky do Severní Ameriky. Petr Bondra a Robert Švehla byli zapsáni na soupisku a mohou o deváté místo hrát. Kazachstán zažívá svůj historický hokejový úspěch. V hale Big Head bojovali Bělorusové už jako jistí postupující s Japonskem. Běloruský trenér Anatolij Varivončik se nějak netajil tím, že hráči odehráli toto utkání tak přibližně na 50%, což vneslo určitý nesoulad. Ne všichni borci byli s takovým nasazením spokojení. Naopak švédský kouč Japonců Björn Kinding hnal své mužstvo do útoku, aby se domácí předvedli. Bělorusové vedli po brance Olega Romanova, ale v první přesilovce Matthew Kabayama vyrovnal. Tady vidíme první branku Olega Romanova. To bylo ve 13. minutě. Zápletka první třetiny se zdála být jednoduchá. Od začátku měli totiž Bělorusové navrch, ale tady je to vyrovnání. Matthew Kabayama od modré čáry trochu překvapil brankáře Šumiduba, který nastoupil do tohoto zápasu za jedničku Mezina. Mezin odpočíval. Ve druhé třetině znovu Bělorusko vede 2-1. Bylo to přesně v polovině utkání, kdy japonské obraně unikl Vadim Bekbulatov. Jedna ze zbraní pro ten rozhodující hlavní turnaj. No ale v 15. minutě druhé části znovu při přesilovce vyrovnal Ryan Kuwabara. Tento výsledek je velice cenným úspěchem pro Japonce. Utkání skončil remízou 2-2. Kouč Japonců Björn Kinding označil tento bod za vítězství japonského hokeje. Bělorusy uvidíme ve skupině se Spojenými státy americkými, Kanadou a Švédskem v té hlavní části turnaje. A jsme zpátky v Aquavingu, kde bojovali Němci s Francouzi. Góly padaly až ve druhé třetině. A to ve chvíli, kdy Francie vyvážila nápor Němců z první třetiny. V osmé minutě připravili Dreisaitl a Liedemann střeleckou pozici pro Marka McKay, který tady hraje jako jeden z mála Němců velice dobrý turnaj. A Mark McKay, jehož útok měl za úkol především pokrýt Bozona a Pužeta, dva nebezpečné hroty francouzského útoku, takto překonal svůj úkol a otevřel skóre utkání. První třetinu vyhráli Němci 1-0. Druhou třetinu vyhráli Němci 1-0. V závěrečné třetině Francouzi dotírali na branku Olafa Kelcika, který stejně jako ostatní hráči z NHL měl vlastně jenom dnešní dopoledne na sehrání se s týmem, ale Kelcik branku nepustil. George Kingston tak vystřídal ve třech zápasech všechny tři německé golmany.
Dvě minuty před koncem se za francouzskou obranu dostal Petr Dreisaitl a po přihrávce Krupa další posily ze zámoří vysokého obránce Colorado Avalanche zajistil Německu výhru 2-0. Němci tedy se 4 body obsadili druhé místo v této skupině, přestože v závěru Francie zle dotírla na Kelcikovu branku, ale gólman Washingtonu Capitals vychytal čisté konto. Němci jako druzí ve skupině budou hrát o 9. místo se Slovenskem. Večerní utkání v hale Big Head se hráli hokejisté Itálie a Rakouska. Jeden z italských vůdců, Gaetano Orlando, vyhlásil před zápasem nutnost zvítězit, aby si Italové zachovali tvář. Rakušané měli za sebou dvě překvapivé remízy a jejich kouč Ron Kennedy byl připraven i proti Italům, přestože už mužstvo Rakouska ztratilo šanci na postup a překvapivý postup, byl rozhodnut proti Italům také postavit nějaký zajímavý herní plán. Italové ale od začátku nechali nic náhodě. V 6. minutě Stefan Filiuci, nejvýraznější postava italského útoku tady na turnaji, trochu šťastně získal z kvadře Azzurre vedení. Podívejte se, jak kuriozní byl jeho gól. Trochu připomínal vyrovnání a rozhodující moment utkání Kazachstán-Slovensko. Ve 13. minutě to byl znovu Stefan Filiuci. Jeho útok tady zastínil zatím tu elitní řadu Orlando Carrillo Topatic. 2-0 vyhráli Italové úvodní část. Ve druhé třetině Mario Chitaroni využil přesilovku. Itálie vedla nad Rakouskem 3-0. V 17. minutě 4-0. Trefil se Ramoser a italský trenér Adolfo Insam byl velice spokojen. Ve třetí třetině si Rakušané trochu napravili reputaci. Resman snížil ve 44. minutě po přihrávce Andrease Pušniga. Potom ještě Bruno Carrillo zaznamenal jeden italský úspěch a na závěr Kromp upravil výsledek na konečných 5-2. Italové obsadili ve skupině třetí místo a budou hrát o celkové 11. pořadí s Francií.